Čau, vítám vás u dnešního videa na dneska. Už tady máme po dlouhý době video, nebo vlastně po týdnu máme video. Tentokrát jsem dopsal přijímačky už všechny ty kola, takže už se dovednout na videa. Dneska tady máme po dlouhý době video o technice, kterou používám na natáčení, takže jdeme na to. Teď ještě, abych vám tady ukázal vlastně co používám, tak vám to tady takhle krásně vyfotím. Takže kamera. Kamera Sony ZV-E10 s mikrofonem Rode Video Micro a tady nahoře Insta360, moje sekundární kamera. Teď už ta hlavní je přímo přede mnou, já ji tak miluju. Fotím na ní, natáčím na ní a dneska si ukážeme všechno to příslušenství, co vlastně používám k této kameře. Nebo jsem používal k této a teď to používám k této. Jdeme rovnou na to. První, to se mi ani nevejde tady dole na tu kameru, takže vám to ukážu na tuhle. To je přesně tenhle ten stativ. Je to můj novej kousek techniky. Vlastně ještě jeden stativ používám právě teď. O tom jsme se bavili o příslušenství k tomu foťáku, takže na to video se rozhodně běžte podívat. Tohle je teda studiovej stativ, stálně přesně asi 290 korun. A dokonce, když ho postavím úplně na max do vejšky, tak se dotýká stropu. A podle mě to dokonce je i víc jak můj strop, takže tenhle teď používám, když dělám stojící content, jako jsem právě dělal to video o car spottingu, a takže používám tady ten stativ teď, za ten jsem extrémně rád. A pokud začínáte, tak vám ho rozhodně doporučuju. Já jsem ho koupil na bazaru v megapixelu, takže, ale oni tyhle ty stativy jsou jedno, jako nelehký. Lehký jsou taky, ale levný hlavně. Potom tady mám ještě, tady nahoře mám přidělenou tu kameru na stativu, který jste mohli možná vidět na té fotce. To jsou taky ty tvarovatelné prostě stativy, ty mám rád. Teď si budu kupovat novej na tuto kameru, protože s ní chci začít vlogovat. Takže to je všechno asi k těm stativům, jo. Víc toho úplně asi potřebovat nebudete. Teď se navrhnu na další věci. Ještě teda tady mám tady takovýhle malý stativ, který bude přímo na vlogy. Ani nevím, kde jsem ho měl. Ten už mám nějakou asi od Vánoc. Je to fakt malinký statívek, jo, ale prostě krásně do ruky, jo, když vám to takhle ukážu. Krásně se jde do ruky a prostě můžete chodit a takhle ho držet a vlogovat. Vlogy budou, zatím není nic moc zajímavý v mém životě, co bych měl natáčet, takže to až někdy za nějakou delší dobu. I když mohlo by to být třeba teď někdy v létě, určitě budu dělat vlogy, když někam poletíme. Takže k tomu určitě budu používat tady ten malinký stativek, který prostě můžete krásně rozložit a takhle ho položit, ať to můžete vidět na ty kameře hlavní. Jo, takhle ho položíte a jako fungujete. Fungujete prostě krásně. Potom další věci, které vlastně používám, tak jsou buď úložiště, který mám vlastně tady tenhle. O tom jsem se bavil už asi ve třech videích, tohle mám fakt rád. Je to terabajtovej, nejlevnější disk, ale prostě vystačí vám jako úplně, že dostatečně. Odkaz na něj vám zkusím dát dolů do popisku, ale fakt o tomhle už jsme se bavili asi ve třech různých videích. To už jste určitě mohli vidět někde. Potom jako další tady mám SanDisk čtečku, což je taky ta nejlevnější čtečka na SD karty i micro SD karty. Tu bych vám určitě doporučil. Pokud chcete dělat nějaký content, kdy potřebujete SD karty, určitě si kupte čtečku, jo. Protože dostává to přes kabel a potom to. Tady prostě jenom je Windows kamery SD kartu, dám toho do tohohle a hned si to můžu přetáhnout krásně do počítače a to se mi na tom líbí, jo, prostě to je úplně že super, takže to používám hodně často. Potom tady mám ještě teda SD karty, vlastně v takovémhle krásném pouzdříčku, kde jsem měl dřív věci na tuto kamerku nahoře. Teď v ní mám tady SD kartu na tenhle ten foťák vlastně, pokud to tam bude takhle vidět, jo, takhle krásně SD kartu na ten. A pak tady mám vlastně v adaptéru, vám to můžu vyndat, mám malinkou SD kartu, no dobře, mě to ostří ten obličej, takže to úplně neuvidíte, ale prostě malá SD karta, jo, jako není o co úplně to. A to tady mám ještě jeden adaptér, který vlastně teď používám. Musel jsem kupovat novou SD kartu, protože prostě jsem to za asi 3-4 měsíce zaplnil, což je úplně neskutečný. Ale zase chápu to, jako chodím každý víkend fotit, tam prostě vyfotím nějakých 100 fotek každý den, nebo dohromady za víkend 100 fotek a pak prostě video zabírá hodně místa. Proto teď přecházím na
to, že budu natáčet jenom v 1080p, protože mi to přijde takový, má to stejnou výpovědní hodnotu a pokud budu natáčet něco profesionálnějšího, takže v uvozovkách profesionálnějšího, tak si určitě dám 4K, ať to máte v hezkém rozlišení, ale takovýhle videa mi přijde asi zbytečně natáčet ve 4K, protože stejně telefony teď už sice dávají 4K jako nic, ale nevidím mezi tím takový rozdíl. Potom tady mám ale tohle. Jsem si našel takovýhle krásný to, že tady mám takhle hadřík, což je ještě od této kamerky. Je trochu zmochlený, ale to asi úplně nevadí. Ten mám teda uložený tady v té kapsičce. Já nevím, jestli tam je vidět. A potom tady mám tohle. Tyhle ty dvě takovýhle krabičky, jo, takhle můžete vidět. Pak ještě tady tu, což je vlastně... Tyhle ty dvě jsou baterky k foťáku. Mám teda dohromady tři, protože jednu právě používám, že jo, logicky. A jsem s nima spokojený, jo. Tahle je prostě od Sony přímo, jo, vlastně můžete to tam vidět. A pak tady máme nějakou Hahnel, neumím německy, takže to je, ale je to úplně stejná vlastně baterka. Ta kvalita je úplně stejná. A teď jsme se už bavili vlastně o tom videu o věcích, které používám k této kameře. Ale ty mám fakt rád. A určitě pokud chcete začít vlogovat, natáčet a takové věci. Na natáčení vám bude stačit samozřejmě jedna, jo. Já teď koukám, že mám 21%. A podle mě to do konce videa vydrží. Ale vám pro tyhle ty videa, kdy prostě chcete natáčet něco, já nevím, takhle krásně prostě z domova, nějaký technický videa, různý videa, tak prostě vám stačí jedna baterka, ale pro mě, který chodí fotit a natáčet zároveň, jsou 2 až 3 prostě úplný ideál, jo. Pokud bych potom chtěl jako jet někam na třeba na měsíc, tak bych si vzal asi ty 3 jako stačí, jo. Nejlíp je teda mít sudý počet, což já úplně nemám, ale tak to úplně nevadí. Ale určitě vám doporučuji si koupit aspoň ještě jednu k tomu, jo. Já tam ještě nahoře mám nabíječku na SD karty, ale na nabíječky, na baterky, takže to sám taky může určitě hodit, takže i nabíječku bych vám doporučil. Tohle je teda zatím všechno k těm jakoby věcem. Teď se vrhneme na takový sranda věci, což je vlastně jenom tohle a teoreticky můžu vzít i tohle. Tak, tohle vám ukážu jako první, je to vlastně takhle krásně na telefon, že si to můžete připevnit na kameru, můžu vám to ještě ukázat takhle. Ideální jako to, že to prostě přidáte na kameru, můžete si to dát ještě jako takhle, do toho si dáte telefon a můžete koukat třeba na náhled, že to můžete použít jako náhledovou obrazovku vlastně k foťáku, což je takový, nevím, ale mě se to určitě bude hodit k videu, který budu teď točit, a to je iPhone 13 versus Sony ZV-E10, co je vlastně lepší, a proto teda budu mít takhle jakoby, aby mi to natáčelo tu stejný pohled a stejnou, jako aby to fotilo stejný, jakoby ze stejného úhlu. Takže tohle je určitě dost dobrá věc. Potom tady máme tohle. O tom už jsme se podle mě taky bavili. Což je vlastně takovej foťákovej holder na telefon. Sem si vlastně dáte telefon a můžete fotit krásně. Jo, vlastně jenom to připojíte tak tady přes Bluetooth. A můžete to normálně používat, mačkat a prostě jako krásně fungovat. To vám teoreticky můžu i ukázat, protože už jsem se to propojil právě s iPhonem. OK, takže vlastně teď máme takhle krásně ten foťák a můžu normálně fotit, jo. Tady vám to ukážu na kameru, že to vlastně fotí. Jako tohle je určitě dobrý pro lidi, kteří chtějí telefon používat jako foťák. Což byl můj takový mindset, ale teď už to moc nepoužívám, protože je to celkem zbytečný pro mě, protože teď fotím prostě na foťák a nepoužívám to. Potom další věc je přesně tohle. Tohle je Peak Design klip na baťoch. Já už jsem vám ho taky ukazoval v tom videu, takže na to se taky když tak podívejte. To pokud chcete prostě si koupit nějaký příslušenství ke kameře, tak se běžte podívat na to video. Myslím, že jsem ho zpracoval celkem dobře. Takže doufám, že se vám bude líbit. Ještě teda jednu věc, kterou jsem vám zapomněl. Tak je tohle světlo, jo. Tohleto světlo, které teď používám, to jsem si koupil na AliExpressu. To mám taky v nějakém videu, myslím. Myslím, že jo. Asi k tomu příslušenství k foťáku. Můžu si nasvítit takhle krásně scénu, jo. Tohle mi dává hodně vibe toho minulého technického videa. Ale tohle fakt teď používám, jo. Můžu si tam měnit barvu,
různý věci a používám to dost často do pozadí, přesně takhle, takže to mi přijde jako hodně dobrý, ale chtěl bych si kupovat i nový, ještě jedno takovýhle úplně totožný světlo, protože ho chci použít takhle ze stran, aby mi to dělalo vlastně jakoby barvy na obličeji a to se mi fakt líbí, takže to bych chtěl začít dělat, ale zatím není úplně, nejsou penízky. Já se snažím teď hodně investovat do toho focení a natáčení, protože mě to extrémně baví. Jdeme dál. Máme tady takovýhle krásný dvě kolečka, jo. Ty znalejší pochopí, že jsou to filtry vlastně na foťák. Když ho vezmu a přiložím ho k tomu, tak můžete vidět, že vlastně tohle je třeba UV filtr, který úplně tolik nemění ten vibe toho videa, ale pak tady máme třeba tenhle ten druhej a to je ND filter, jo, který vlastně hodně můžete si ho nastavit, jo, když ho dám, jo, vidíte, že se tam jako zčerňuje, třeba teď jsem tady já, jo, teď vidíte třeba obrazovku, kde se vidím já, a když vám to takhle ukážu, tak taky jo, můžu se teda, teď tam mám hodně velký zatmění, ale prostě jako tohle je dobrý na ven. Ten ND filtr, ten je dobrý na den na ven a ten UV filtr používáme jenom na focení, na natáčení je lepší ten NDR filtr a ten UV filtr je lepší na focení, takže proto mám tady ty dva. Toto se zase bude hodit na vlogy, které zatím ještě nejsou. No a potom tady máme baťohy samozřejmě, že jo, protože prostě musíme to v něčem nosit, to příslušenství. Takže tady mám zase z AliExpress videa, tady ten krásný baťoch, který je rozřazený do několik prostě krásně tady jako okýnek. Ten, co mi líbí, je prostorný a to používám na vlastně na každý focení, když někam jedu, jdu do centra Prahy a tak. A potom tady mám tady tu brašničku, kterou jsem dřív používal. Máte ho taky v nějakém videu. Teď už ho to tak nepoužívám, protože nevím, prostě nějak z toho sešlo. A to je asi vše. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like. Koukám, že mám 4% na baterce, takže mějte se. Dejte like, odběr, zvoneček a my se uvidíme u dalšího videa. Čau, čau.